Tak tentokrát, proč jsem přijal pozvání? Já jsem tu byl vlastně, myslím, už dvakrát, teď po třetí. A jsem tu teda především, protože mám film v kinech, který se jmenuje 50. A protože jsme si s Honzou už dlouho nepopovídali. Já moc představu nemám. Já si myslím, že u toho filmu se zdržíme jenom chvilinku. Jo. A že mě pak začne v něčem jako dusit asi. No. Ale nevím, já jsem obrněný a jsem připravený, že se jako uvolním. Tak snad to přežiju. No jako jo, no, jestli ho to ještě furt baví. Já se jako, vlastně se docela těším. Já jsem, pamatuju si, že minule jsem třeba byl jako docela nervózní, nebo poprvé, když jsem tady byl, tak jsem byl fakt hodně nervózní. Minule jsem byl trošku, dneska tak nějak míň, no, uvidíme, jak to dopadne. Možná s nervózním zase těsně před tím začátkem.